tam nevím jako, jako. že? Já jsem s Zlatou. Počkej, tak aby jsme byli, si dáš Zlatou. A ty? Se dívám, co tu je. Nejsi tu dušou, si dáme, to bude dobré. Opálení, jaké si dáš opálení? Opálení. Tam si toto. Já si takže dám věk. Jaký si dáš věk? Takový, jaký mám, 15. Já si dám 100. Takže, co je to další? Jaký ty si dáš sexuální apel? Tak na stovku. Podívej se z boku na něho. Dobré, počkat. Až si dáš to sexuální apel na 100. Obličej. Počkat, dobré, radši nic. Takže obličej, rysy, řasy. Takže levý monokl, pravý monokl. Vyrozené oči mu dáme, důlek, pihy, jizvy. Všechno naklikám, radši. Já tak. Já můžu jenom tolika toho. No, brada více nemůžu, pihy. Takže to je jméno. To už je moc asi. Dáme si 100% všechno? Jméno, tak... Počkej. Ty si dáváš na 100? Jo, ty na 0. Na 0. Já si Jarku budu dávat na 100 a ty všechno na 0, jo? Nevím. Uvidím. Tak, další, co je to? Čelo. Čel. Já 100. Takže já 0. Obočí. Obočí? Jo. 100. Tady si můžete tady hodně udělat. Já mám zlatého typka. Já budu být za chvilku nějakého Japonce. Jarku, jakou máš... Hele, my už natačíme 17. Jakou máš kuži? Takovou bílou. Barva očí. Jakou si dáš barvu? Já jsem si dal bílé oči. Uši. Nedám bílé, jasně. Ne, černé taky ne. Čekat, jaké. Dobré, dáme si bílé uši. Uši mám už všechno z toho. Už jsem uční kostí. U čeho lícní kostí? Jo, ty vole, to je zombík. Počkej, já si ho možná ještě změním, tu kuži. Ježiš, já už nechci být prostě. Lícní kosti, ježiš, toho je. Ty vole, co to je za zombíka? Nos. Nos! Já si možná dám jinou kůži. Nebo srdc, nebo co to bylo. Až uvidíš moji postavu. Jakou máš kůži? Co? Jak kůži. Jak uvidíš? Já nevím, já si možná ale ještě změním kůži, já nevím, jestli si jít nechat. Ústa! Ty já mám takového bílého. Bledy jako vle... stěna. Můj vypadá, jako by to byl... Měním, možná jako normální to... si dám. Ježiš, ten mutant, to je ještě horší než zombik. Takej nos. Rozmačklej, hej, až uvidíš video. Všechno na nula, nebo ne? Jo, dávám všechno na... Ježiš, toho je. Až uvidíš... Čelistí! Já mám ústa teďka. Já už dám na vlasy. Hej, ale tohle už bude druhý part. Takže já si dám... ti, co to, co je zatím první, no tak to až uvidíte druhý. Já si teďka jdu dávat vlasy. Bráda. I kamo, tak to je moc. Dobré, nesmím se to lík smát. To je až moc. Já už se nesmím, protože jak jsem to poprvé... Účes! Pamatuješ, jak jsem to u tebe poprvé hrál, jak jsme se skoro počítali smíchy? Dobré, já jsem teď...
jaké jsem mu dal vlasy. Vousy. Počkej, já si udělám Hitlera. Hej, koukni se pak na to video, jak bude na YouTube. Proč? Až to uvidíš, tak budeš koukat. Jen utvoření jsem... postavy je to lepší, než kdekoliv. Ukaž ten knír. Já jsem si dal Hitlera. Ej, já si dám knír porno herce. Tam mu červený knír. Obočí. Já jsem si dal obočí z Late Genius. Oční líny? Počkat, jsem mu to... Jsem si něco dal. Já jsem mu dal růžové obočí. Make-up. Ej, já mu dám oční líny, nebo co to je, egyptská princezna. Aha. Počkej, ne, egyptský kněz? Gotický, oh, tak to je super. Gotický noc, ale to si tam tak. Ne, já mu nedám nic, to pak vypadá divně. Nevím na jakou barvu, já si to všechno dávám na černé. Takže o tváře. No to vypadá. Tak to je epic. Dáme mu rtěnku. Ústa, ne, to jsem možná neuměl. Rtěnka. Lesk na rty. Dám mu modry. To je byly tvoře ústa. Lesk na rty. Celý obličej. Co? Celý obličej. Ježiš! Černá hlava. Hej, víš co si dám? No. Počkej, já jsem to tady někde měl, jak jsem to poprvé hrál. Já se jde dám nic. Počkej. Nejde vidět to, co jsem, co mám na sobě. Nemůžu spát, tyhle, já si tak nedám nic, co pak... Doplňky? Počkat, nechty. Jakému dám nechty? Nalakované nechty, na červeno. Osobnost. Takže hlas. Nechty? Počkej. Já si dám ženský hlas, jo? Hej, ty máš muže nebo ženu? Muže. Jsem osobnost? Ženu. Já neslyším hlas. Moc ty hlasy. Tak já nevím, já si nějaký dám. Poklona? Poklona. Já si dám kankána. Uražka. Kankán. Kakanec. Ne, a to je krkanec. Hav, hav. Marina. Už je 23 minut. Kan, kan. Hej, koukni se na Mariňáka. Purplice? Hej, dej si zvířecí detektiv. To předposlední. Počkej. Zvířecí detektiv, zkus hledat. On je úplně já dole. Mám, poklonu, já mám poklonu. Já mám urážku. Já si dívám na poklony. Já nevím, co si dát. Maškárni. Galerie postav. No, já si asi změním kůži. Počkat, takže... To ne. Urážka? Počkej, co je to urážka? Co si to mluvil? Já si dám asi vlasy. Počkej, účes. Já jsem si dal vypadni.
Galerie postav? Co to je galerie postav? To už nedávej. Počkat, já si ještě dám tělo a... Ne, já si musím změnit tu čest, to je moc sci-fi. Já jsem si nic. Mafián, počkej. Já se kouknu, co to je jízda. Kabuki? Co to je? Ne, mulet. Kokoš. Co to je? To jsem nechtěl. To se jebe, ty vlasy, super. No už jdeme pokračovat. Počkej, já se ještě dívám, co to jsou za vlasy. Já už jsem nic nedával, protože... Já nevím, jo. Jaké vlasy si dát, víš. Já jsem neměl žádné, ale... Ale přemýšlím, že bych si dal. Afrosfatih, mám si dát afrosfatih. Mě to je jedno. Dáme si afrosfatih. Pada, nebo počkat, ještě chvilku. Já už nic netvrdím, protože to je moc. Dobře, tak to ne. Já si dám prostě postavu hubenou. Ale vypadala dobře ta má postava. Já moje si vypadá by... taková... No prostě no. Já už jdu pokračovat. Můžeš? Jo, dej. Dobré. To chci vidět. Počkej, tam bude asi to tvoje. Co jsi dal? Tam bude asi ta... Ne. Každý asi uvidí svou, nebo já nevím, jak to bude. Takže máme 27 minut. Ještě jednu misi zajedeme, jo? Počkej. Jo, ještě zajedeme. Však to nezabíjí. Já jsem si dal hlas zombíka. Už skoro půl hodina a zabírá mi to jenom 6 giga. Jenom? Počkej. Jo, tam je moje. A ty? A ty tam vidíš svoji? Jo, já vidím svoji. Koukni se pak na video, jak to vytvářím. Já mluvím ženským hlasem. Jaký jsi znal hlas? Zombík. Tak to je epic. Letadlo. Ježiš, já z toho nemůžu. Jo, taky. Letadlo. Ne, nebe nad teleportem. To nepřítel, že? These visions are violating chairman of a multinational organization. Jak mluví jako zombie, to není možné. To nejde rozumět. Evidently not, or you would not have perhaps you wonder why you are still breathing at this point. Až uvidíš moji postavu, dostaneš zachvat smíchu. A nebo moji. Our organization is expanding into Stillwater. I am offering you the chance to leverage your assets. Já jsem si měl dát to číru. Jarko, já už se bojím, jak vidím tvoji postavu. Já se bojím spíš tvé postavy, ty máš tlustou, silnou nebo hubenou. Já jsem si to dal tak na půl. Tady mám hubenou. Au. Nechtěl bych. Já ne. Tak teďka uvidím tvojí postavu. Jo. Headshot. Headshot, bitch. Dva monokly. Mám. Já se bojím. Dobře, tak to chci teďka vidět.